Pěkný podvečer, vážení a milí posluchači. Vítám vás od dalšího dílu pořadu, ve kterém vystupuje Monika Piloni. Dnes máme pátek, jako vždy po 17. hodině, a my budeme volat Itálii. Ještě mezi tím musím pozdravit Martina, který tady vedle mě sedí. Hezké odpoledne, ahoj, vážení posluchači. Děkuji a teď budeme volat Itálii. Moniko, slyšíš nás? Voláme Itálii. Ano, slyším vás výborně, všechny zdravím. My tebe také výborně slyšíme, jako kdyby si tady byla s námi ve studiu. Tak to je super. Vážení posluchači, budeme se věnovat samozřejmě všem krizím, které jsou v současné době v Itálii, ať už se jedná o vládní krizi, o krizi koronavirovou, a nebo o krizi migrační. Jak vidíte, témat je spousta, takže pomalu předám slovo Monice, aby nám řekla něco bližšího, protože tady u nás se o tom nepíše, jak se vyvíjí situace v Itálii ohledně právě té vládní krize, jak to tam vypadá. Víme, že Mario Draghi byl pověřen sestavením úřednické vlády. Takže Moniko, buď tak hodná a řekni našim posluchačům všechny informace, které máš právě na toto téma. Ano, takže potom teda se Itálie trošku jakoby raduje v té krizi, která probíhá tím, že teda padl Conte, kterého opravdu většina občanů už nemohla ani vidět, ani slyšet, a s ním teda samozřejmě ještě pár figurek, i když samozřejmě Conte se jen tak nevzdává svého zviditelňování se, takže uspořádal tiskovku, kde teda prostě prohlašuje, jakože teda bude chtít dál sloužit zemi a tak dále. A vlastně tím organizoval zhlukování reportérů a všeho možného, což teda nebylo dovoleno zase jedné kategorii vlastně podnikatelů, kteří chtěli něco svého říct před úřadem vlády a bylo jim to právě zamítnuto z toho důvodu, že by se tam udělaly tyto hloučky, takže on je tam udělal sám. Takže to je jenom pro spravedlnost takovou, aby zase se vědělo, že prostě pro ně, pro ty, kteří často nařizují a vydávají nařízení, jako to platí pro všechny ostatní, ale jenom ne pro ně. Ano, to je ten dvojí metr. Ano, takže jako se trošičku jakoby v té tragédii, která probíhá, se trošku tak jako jsme se malinko jakoby zaradovali, aspoň teda z toho, ale samozřejmě nemůžeme si nějak jásat, protože víme, jako Draghi jako takový, co je to za člověka, je to člověk velice známý, co se týče světového měřítka, takže ho znají vlastně ve všech zemích, protože vlastně byl spojen vždycky s bankovními lobby, byl to ředitel Evropské banky a tak dále, takže mu samozřejmě bohužel teda pro nás tleská i von der Leyen, takže to jako jakmile tleskají oni, tak to je vždycky, aby teda člověk si opravdu dal pozor. No nicméně, co můžeme dělat? Potom teda, co se nepodařilo Contemu, říkáme naštěstí samozřejmě, udělat ten slepenec, který tam byl doposavat a teda dále, jakoby, my říkáme, královat, teda jakoby Conte 3, že jo, tak byl teda zavolán Draghi. Ono se o tom už déle mluvilo. Ano. A jako teď je tady ta situace velice ošemetná, protože ono jako pokusit se teda sestavit vládu, která by nebyla úplně úřednická, ale aby byla teda i politická, tak tam je potřeba opravdu si
svým způsobem směřit teda priority. Priority v tuto chvíli samozřejmě, které budou nejlepší pro občany a ne teda pro ty strany jako takový. Co si budeme povídat, středopravicová koalice, ta vždycky byla nebo preferovala samozřejmě volby a preferuje dál volby. Nejslabší článek, co se týče teda Draghiho jako takového, je samozřejmě Forza Italia, Berlusconiho strana, která teda uvítala nakonec tu formaci teda té vlády, která by měla být nějakým způsobem konsolidována a neměla by být úplně podle toho minulého měřítka, nicméně. Ano. Tím pádem samozřejmě jakoby zůstala vlastně Fratelli d'Italia, Giorgia Meloni a Lega se Salvinim, ti, kteří od začátku samozřejmě preferují naprosto jasně volby, nové volby. Jenomže co se v té Itálii vůbec děje, to samozřejmě je důležité vysvětlit, protože je jasný, že celý svět nemůže podrobně sledovat Itálii, protože každý máme doma svých, řeknu v uvozovkách, chuťovek víc než dost a ono už není jednoduchý se vůbec nějakým způsobem prodrat vlastně těma domácíma věcma, co se dějou. Takže bych chtěla jenom tímto jakoby vysvětlit, že ta situace v té Itálii, která je, samozřejmě má ještě jiný úhel pohledu a to je ten, že nastává brzo období, kdy parlament bude vybírat nového prezidenta anebo potvrdí toho stávajícího, protože bohužel v Itálii není přímá volba prezidenta, takže lidi do toho nemají co říkat. Vybírá to ta vláda, která vlastně v tu chvíli je užezla, ukormidla. A to samozřejmě je jasný, že k těm volbám nepomůže. Naopak, udělá se cokoliv pro to, aby ty volby nebyly, protože je jasný, že tady má velkou šanci právě ta středopravá koalice na vítězství. Takže oni si absolutně nedokážou ani vůbec představit, že by jako se mohlo stát to, že by prezidenta třeba vybírala právě Lega z Fratelli d'Italia i třeba ten Berlusconi a tak dále. Jo. Takže to prostě neexistuje, tomu se musí, teď mluvím z jejich samozřejmě úhlu pohledu, ne ze svého, ano. Toho se musí zabránit za každou cenu. A teď ta situace, jaká je, je potřeba dobře si promyslet, teda, jakým způsobem být tomu lidu, těm občanům vlastně, jelikož politik má pracovat pro občany a je zastupitel, zvolený zastupitel občanů a má hájit vyloženě zájmy občanů. Jo? Takže tady teď máme tu situaci, kdy víme, že samozřejmě nemáme čísla teď v tuhle tu chvíli na to, aby jsme jakoby mohli vetovat vlastně to, co se teď tady v tuhle tu chvíli formuje, protože už i ten Berlusconi, že jo, prohlásil hned, jakože teda dá teda tu důvěru tomu Draghimu, této vládě. Takže teď co je lepší pro ty lidi? Být tvrdohlavě zastáncem, nebo v této situaci tvrdohlavě prostě hlásat, vykřikovat, v žádném případě nebudeme myslet teda na ty zájmy těch lidí a budeme myslet na zájmy strany a tím pádem prostě budeme jenom křičet ne, volby a konec. A nebo to ukážou samozřejmě zítra pohovory, protože
zítra je vlastně takový ten fatální den, kdy teda budou poslední dva pohovory, a to právě s Legou a s pěti hvězdama. Dneska dva naprostý protichůdný názory, a tam se rozhodne, protože samozřejmě neakceptujeme, aby se udělalo to, co chce udělat vlastně hnutí pěti hvězd, protože oni chtějí zvedat daně, oni chtějí přesně to, co my nechceme. My chceme ty daně naopak snižovat a tak dále. Takže tam to opravdu bude asi teda hodně jiskřit a až teprve po těchto dvou konzultacích uvidíme, co bude. Nicméně, kdyby nebylo zbytí, a tady chci opravdu ještě jednou klást důraz na to, že situace lidí v tuto chvíli v Itálii je drastická, opravdu drastická. Tady opravdu ty lidi končí denodenně, spousta lidí na ulici, protože ta vláda se o ně absolutně nedokáže postarat. Ta vláda, která tady do teďka byla. Jsou tady opravdu obrovské problémy, obrovského rázu, které v České republice ještě nejsou. Takže tady je to velmi ošemetná situace a opravdu záleží na tom, jak se to teda bude vrbit s touto vládou, protože zase ztrácíme další dny, že jo, to bylo nejdřív jedna konzultace, další, Conte a tak dále, Renzi. No a teď tady máme vlastně Renzi, který teda podpoří samozřejmě Draghiho, spousta dalších těch taky podpoří Draghiho, takže tady se to spíše jako vrbí, že ta podpora bude, i když samozřejmě tady zase nějaký ty progresisti ječejí, že teda jako když s Legou jakože ne, že oni jsou jakoby konspirátoři a nevím co všechno, jo, takže stále se to samozřejmě mele, ale kdyby opravdu nebylo jiné zbytí, aby se teda opravdu zachránila práce lidí a dá se říct i životy lidí, protože bez jídla, že jo, a bez základních potřeb, které tady dneska opravdu v té Itálii každý den ubývají normálním rodinám, tak to se těžko buduje stát a jako nedá se vyloženě myslet už jenom na stranu, ale je opravdu potřeba teda se nějakým způsobem zamyslet, jestli teda si neklást nějaké podmínky, že by třeba se provedly nebo přijaly nějaký klíčový body programu, který třeba ta Lega má, a vše okolo toho dnes se samozřejmě nedá v tuto chvíli říct nic konkrétního. Teď tady máme úvahy, teď tady máme samozřejmě myšlenky, různé věci, které se můžou, jak by se na to mělo být hleděno, teda, ale jako dozvíme se to opravdu až zítra, protože tam je opravdu hrozně důležitý to, jak to teda pojmou ty hvězdy a jak to teda vlastně se pojme přímo v těch jednáních teda s tím Draghim a uvidíme teda, jaký třeba to nutný menší zlo a nebo ne. Jako prioritou tady samozřejmě jsou dneska lidi, kteří trpí a kteří opravdu tady ztrácí vyloženě základní potřeby, jako je třeba právě jídlo anebo střechu nad hlavou. Moniko, prosím tě, já se tě zeptám, naznačovaly hvězdičky, jakým směrem se chtějí ubírat, zda teda Draghiho eventuálně podpoří anebo ne? Zaznělo tam z jejich strany něco? Z jejich strany se bude hrát divadýlko, to, který oni hrajou stále u každých voleb anebo rozhodování
a budou si hrát na to, že na té jejich platformě Ruso, zřejmě vám to asi někoho připomíná, ty platformy, tak, že se tam budou tázat teda svých voličů, jestli teda do toho mají jít a podpořit, anebo ne. Takže dnes se dostavil vlastně, nebo přijel do Říma syn zakladatele pěti hvězd, vlastně Casaleggio, se jmenuje Davide Casaleggio, jeho otec se jmenoval Roberto Casaleggio, a komik Grillo, ten je taky na cestě, nebo už možná dojel do toho Říma s tím, že teda se bude zřejmě teda toto divadýlko hrát, říkám divadýlko, protože bylo to zajímavé, když jsme zkoušeli vyloženě někdo, jak když oni dávali vlastně tyhle ty různé volby v minulosti, tak mnozí jsme zkoušeli vlastně se na tu platformu přihlásit a samozřejmě jinak, že jo, než teda s jménem, ale tam jsme teda mohli volit a vždycky, když jsme chtěli říct ne, tak se nám to nepovedlo. Vždycky tam vyskočilo, že tam je prostě chyba a zkuste to později, kdežto když tam někdo dal ano, tak to šlo hned. Takže můžu říct i z vlastní zkušenosti, že je to všechno podvod. To jejich ty jejich volby na té platformě a opravdu jako mažou akorát távle met před oči a není to vůbec nic demokratického, ten jejich systém. Takže tam uvidíme, co z toho vyleze. Teď v tuhle chvíli by tam měly být na těch konzultacích, mám takový dojem, ty socani, ta demokratická strana PD, a tak uvidíme, ještě jsem neviděla, jestli vylezli, podívám se, ale ještě asi ne, nemám tady žádný zprávy, mám tady takovou krásnou aplikaci, poslední hodina 24 se to jmenuje v italštině, a takhle to krásně na tom Telegramu na vás plive vždycky tu jednu větu, jo, co se vlastně stalo a kdo co řekl, a vy si to pak otevřete, takže to je výborný. A ještě tam tady teda nic nemám, takže ještě se prostě nijak nevyjádřili, nebo jestli ještě nevylezli, nevím. No, jsou to museli jste slyšet můj povzdech. Já se nedivím, protože ta situace je takováhle zapeklitá. Mm-hmm. A je to opravdu tak strašný, když víte, že vlastně nemáte vůbec možnost nic a prostě je tam vlastně nasazený globalista, který by měl vést jako Itálii teda až do těch vlastně voleb, který přijdou v roce 2023. No, takhle, mně to připadá všechno samozřejmě naplánovaný. Není to náhoda, není to jen tak, protože když si vezmete, že vlastně Renzi, který chtěl, aby se teda přijal ten pakt stability, mechanismus záchrany stability, obrovský půjčky, který by teda opravdu tu Itálii úplně ještě nejvíc jakoby zabořili do té díry nenávratné, tak když se mu to nepovedlo, tak prostě shodil vládu. Takže samozřejmě všichni tady mluví o tom, že samozřejmě dostal úkol, že a tím pádem, že to zbořil a že teda tam nechtěl toho Conteho, který teda musel trošku poslechnout v tom parlamentu a s takovou tou naší většinou jsme dlouhou dobu odolávali tomu, tak najednou prostě přijde Draghi, bankéř, člověk, který má dlouhou historii, to je na Wikipedii, to je všude dohledatelný, co je to zač a kdo je to zač, takže to připadá, jako by to měl být prostě garant vlastně těch půjček, který oni chtějí Itálii vnutit.
aby ji dostali vlastně do okovů, do želez. A samozřejmě teď, když vidíme, že Renzi samozřejmě podpoří Draghiho, no tak nejde nehledat spojitosti. To určitě. Já bych se ještě vrátila i k Mattarellovi. Tam je ten první, takový bych řekla důležitý bod, kdy Mattarella se samozřejmě zvolí anebo pověří někoho, kde bude mít jakousi záruku, nebo on se domnívá záruku toho, že v příštích volbách bude potvrzen. Když se vrátíme zpátky do roku, je to 2 roky zpátky, kdy se sestavovala vláda s Matteem Salvinim, tak si nevzpomenout, jaké Mattarella dělal caviky, aby schválil vůbec tu vládu. Byly tam určité podmínky. Vlastně nakonec teda Conte v tom hrál důležitou, a Di Maio v tom hráli důležitou roli na nejvyšších postech, aby vůbec tedy schválil vládu, která byla právě po těch volbách parlamentních ustavená, protože Mattarellovi Salvini nevoní. On je globalista a proto také si vybral Draghiho, který je vlastně takovým jako sloupem Evropské unie, zárukou toho, že bude sestavovat vládu k obrazu i právě prezidenta Mattarelli a hlavně k obrazu Evropské unie, proto také je tak chválen a vyzdvihovám Lejnovou, která doufá, že ta půjčka, která by měla Itálii podrazit nohy a která by měla dostat do kolen, aby byla ožebračena, tak k tomu tleská, protože to je ten proud, který oni potřebují. Takže je to stále všechno takhle směrovaný k tomu, aby ta Itálie si tu půjčku nakonec vzala a stala se dokonalým vazalem Evropské unie a globalistů vůbec. A hlavně, aby potlačili jakési vzedmutí národních sil, které by mohlo úspěšně vlastně ve volbách předčasných se natolik zedmout, že by vlastně ten normální, oni by narušili touto vládou to, jak si plánují právě globalisté, jak by měla Evropa podle jejich představ vypadat. Takže jo, je to plánovaný, já s tebou naprosto souhlasím a říkám, i ta reprezentace je tam vybíraná tak, aby neudělala ten špatný krok a aby to bylo všechno podle představ jak Mattarelli, tak teda i Evropské unie. Aha. Tak samozřejmě ta půjčka v tom hraje velkou roli, už i vydírání ze strany Renziho, ale Moniko, mě by zajímalo, kdyby se Draghi nedomluvil s 5 hvězdama a nastala tady situace, šla by ještě třeba do koalice Lega s Fratelli d'Italia a 5 hvězdama? To těžko. S 5 hvězdama by určitě nešla a 5 hvězd by nešlo ani s Legou, protože opravdu tam se ty názory vyloženě ještě víc rozešly. Jo, od té doby. Protože samozřejmě do té doby, než oni se dostali, správně si se vrátila až k těmto volbám, k této vládě, která byla. Tam vlastně do té doby spousta, a to se děje všude ještě v té době, spousta stran ještě se tak jakoby schovávala, ještě tak nějak jako jednala často tak jako, že možná a nevíme a furt tam byla taková ta šance, že tohle takhle, tohle tamhle, ale oni už se dneska neschovávají. Takže tady vyloženě vypuklo a vlastně to jádro těch socanů, který vlastně bylo v těch 5 hvězdách, které se furt tvářilo v té době ještě jako 5 hvězd, dneska už se jako 5 hvězd netváří, dneska už se tváří vyloženě tak, jak to smýšlí, takže tam jsou opravdu takové
frakce, které jsou vyloženě jakoby socanské a prokomunistické, a pak jsou tam frakce, které jsou takový vyloženě zase víc jako k progresivcům, liberálům, že? Takže tam to máme prostě, tam máme Gréťany, že jo, když bychom to chtěli ještě trošku víc dát ještě do dalších skupinek, takže tam je taková ta vlastně tam je takový ten klimatický terorismus, dá se říct, je to opravdu nesourodý. Nesourodné. Do té doby, do těch roku, do toho roku 2018 se to ještě furt všechno tak nějak jako mezi sebou tvářilo, že je to pět hvězd, ale teď už opravdu se to tak netváří a tam jsou ty vyloženě naprosto protichůdný manévry. Jo. Vemte si, že Lega by chtěla tvořit pracovní místa, aby všichni jako lidi postupně měli vlastně právo na důstojný život, že? A kdežto těch pět hvězd nadále podporuje asistencialismus, jo, do určitý nějakou prostě almužnu všem a žádnou prosperitu do budoucna, pro nějaký ekonomický vývoj, vývoj pracovních míst, růst vůbec. Jo? Tam opravdu oni to zadupávají dle nějakého toho globalistického vlastně projektu, jo? Kdy bude prostě jako všem trošku a držet hubu a krok, jo? A tak dále. A vůbec i v dalších samozřejmě oni chtějí zvyšovat daně, jo, oni prostě už nevědí, jako odkud by teda vysáli tu krev těch lidí, jo, tady už jsme všichni prostě anemičtí, že jo, když tak řekne. Ano, jo, hezky jsi to řekla. Nedá, jo, my jsme tady prostě bez jakýchkoliv, třeba v této době mnoho lidí prostě nedostává vůbec žádnou pomoc, když není práce, nemůžou pracovat, ztratili se místa, stovky tisíc míst pracovních už jako zaniklo a tak dále. Takže oni by ještě i přes tuto kritickou dobu, opravdu nejkritičtější za vůbec celý poslední období desetiletích, tak oni by i přesto chtěli zvedat daně a chtěli by prostě ty lidi pumpnout i na tom málu, co si kdo třeba i ušetřil. Jo? Jak pijavice. Ano, přesně tak. A to je prostě naprosto odporující tomu, co zase ta Lega chce, která prostě vyloženě myslí na ty lidi, takže teďkon to období je těžký a tyto dny budou velice, velice náročné a těžké, protože nevíme, co z toho vyjde a jestli anebo jak, kdyby eventuálně tady byla možnost například tuto nebezpečnou vládu kontrolovat nějakým způsobem a moci třeba před nějakou nevýslovnou a neslýchanou, řeknu prasárnou, kterou bude chtít určitě ta vláda vytvořit s těma lidma, který tam jsou, jestli a mít možnost jim prostě tam hodit vlastně ta nějaký ten klacek pod ano, nohy. A být se prostě za ty práva těch lidí a za to, aby ty lidi nějakým způsobem mohli vůbec přežít do těch příštích voleb. A nebo jestli teda ječet někde na straně v opozici a prostě nemít vlastně slovo vůbec k ničemu, protože samozřejmě ta i bez toho Berlusconiho by to se tam nedalo absolutně nic, vůbec nic prosadit. Jo. Takže teď to je opravdu obrovský problém, protože jakkoliv se Lega zachová,
tak pro někoho to bude špatně a pro někoho to bude dobře. Dobře, jo? Takže ty tím naznačuješ de facto to, že léga by mohla v nějakým směrem, v případě, že by byl akceptován její program nebo část jejího programu, nějaké programové body, kdyby byly akceptovány, že by mohla léga eventuálně i třeba podpořit nějakým způsobem, jo. To je jenom teoreticky se bavíme, ano, jo, že by mohla nějakým tak, způsobem trochu prostě myslet na ty lidi. A nemyslet na stranu. A nemyslet na stranu. Víš, ono samozřejmě, ať udělá cokoliv, tak budou někteří lidé pro a někteří zase budou proti, protože se jim to nebude líbit. Někdo prostě má určité klapky na očích, má tam nějaké zájmy anebo nějaké principy a takže není ten, co by se zavděčil lidem všem, ale samozřejmě, že politik musí být, a to především, moudrý a racionální, tak uvidíme. Já nevěřím tomu, že by prodal Salvini svou kůži lacino, to určitě ne, právě s ohledem teda na svoje, na občany, kteří Legu podporují, na své voliče, bude myslet v prvořadě. Ale je fakt, že v opozici, a to vidíme tady u nás, že se nedá prakticky nic dělat. Nic dělat. A že člověk musí v té politice se chovat pragmaticky a v podstatě vytěžit aspoň minimum, jak je to jen možné. Je to vždycky o určitém konsenzu. Jestli určitě k němu dojde, bylo by to, já nemohu předjímat, ale jenom tak prostě teoreticky se můžeme o tom pobavit. Samozřejmě, že nemáme ty nejdůležitější informace, ale i tak je to docela zajímavá situace. Ano, ty si samozřejmě tu situaci nebo ty informace nemá dneska vůbec nikdo. Ty nastanou zítra. Tohleto, o čem tady mluvíme, to jsou samozřejmě domněnky a jsou to možnosti. Ano, protože ano. Samozřejmě, jestli nastanou vůbec nějaký podmínky k tomu, jo, to my nevíme. To vyplyne až prostě zítra. A teď bude, jestliže teda ty podmínky nastanou a je teda, a bude ta možnost teda nějakým způsobem prosadit něco teda pro ty lidi teď a počkat prostě a mít trpělivost do toho roku 2023. Mm-hmm. Že jo, do těch voleb, jo, a přetrpět to, ale svědomím, že teda těch spousta lidí nestratí střechu třeba nad hlavou a bude mít co do hrnce, tak je to opravdu důležitá, bude to teda opravdu prekérní a zapleklitá teda záležitost zítra. Mm-hmm. Samozřejmě ti, kteří ještě dneska tu práci mají a najedí se, tak ty možná budou křičet proti. Ale ti, kteří opravdu, a já vím o lidech i v našem městě, jsou na dně. Kteří jsou tak na dně, že jak ráno, tak večer si dělají, si namáčí suchary do mlíka, pokud ho mají, a jedí těstoviny jenom s olejem. Jo, ty lidi v Itálii opravdu padly strašně moc, tak opravdu ty lidi zase samozřejmě budou pro to, protože tam už jsou v tom extrému takovým, že prostě nevidí ani cesty ven, takže no, samozřejmě jasně. Další beznaděj. Problémy. Beznaděj, sebevraždy a tak dále. Jo. To není vůbec žádná sranda. Jako jsou situace, kdy se opravdu na tu politickou stranu. Ta priorita se musí posunout o ten rok nebo o dva dopředu prostě. Ne, že se jí nebude, že se jí vzdá, to by se jí nevzdal nikdo, že? Ale muselo by se to posunout v zájmu prostě lidu. A protože ta liga je vždycky byla pro zájem v lidu. Proto nebyla mnohokrát i pochopená, speciálně teď teda mluvím o tom období Salviniho období, kdy teda samozřejmě spousta lidí i z ligy nechtělo pochopit ze začátku, proč jako i teda ten jich a tohle a tamhle, jo, ale opravdu ona doba se mění. Přesně tak. Ta doba se evolvuje a je potřeba
se měnit s proudem doby. Ne, že by jako člověk něčeho se jakoby zřekl v prospěch něčeho, ale je to nutné. A jestliže ta krize v Itálii už je i na severu a vlastně není to jako bohatý sever a chudý jih, ale jsme si všichni rovni, ta krize je opravdu celostátní, kompletně, tak bylo samozřejmě blbostí teda zase úplně jenom jakoby kopat za ten sever, jak to bylo dřív, že jo, ta Padánie, jak se vždycky říkalo, ale opravdu ta nutná žíla vlastně té Itálie, samozřejmě ty různí zemědělci a rybáři a pěstitelé, kteří na tom jihu opravdu neměli absolutně žádné zastání od žádné politické strany, až teprve od Salviniho, jo, tak opravdu tam je opravdu ten, jak my tomu říkáme, ten dobrý smysl, ten rozum jako takovej, nebo ještě, jak bych to jinak vysvětlila, třeba opravdu žít v té realitě nohama na zemi. Ano, ano. To určitě. Zatímco my tady spolu se bavíme, tak teď právě probíhají jednání mezi Draghim a Berlusconim, který od 6:30 do 7:30 má jednání, tak to bude taky možná zajímavé, protože o Berlusconim víme, že on je to velmi protřelý politik a v podstatě jeho, jak bych to řekla, éra končí, že on už je na konci, je to starší člověk, takže ale takové to, ty ambice, byl vždycky velice ambiciózní. Veme si, že byl i za korupci dokonce zavřený a v politiku dělal z vězení. Máme ještě v paměti Topolánka, jak se kamaráděl s Berlusconim, tam jezdil k němu na dovolenou. Všichni si to pamatujeme, to se nedá zapomenout. Takže jenom k Berlusconimu to, že ten bude určitě chtít nějakým způsobem na této vládě participovat. Ano, ale to už on řekl rovnou, že teda to bude chtít určitě dát teda tu důvěru Draghimu. A takže právě z toho důvodu jsme se tady bavili teda o těch domněnkách, ano, co by mohlo nastát. A nevíme, co nastane. Zítra se to dozvíme. Opravdu to nemůžeme, to nikdo to nemůže. Ani oni sami politici to dneska nemůžou vůbec vědět, co nastane, protože tam budou ty dva největší protipóly vlastně proti sobě zítra. Vlastně ty, kteří tvořili vlastně tu většinu, že jo. Jo, ono opravdu, já bych to ještě připomněla, ono opravdu to je absolutně neskutečný. Tady v Itálii teďko vlastně byla vláda, která zastupovala menšinu lidu. A ta většina byla hozená vlastně tím, jak teda zradou do opozice, že jo. Ano, je to tak, je pravda, že hnutí pěti hvězd je naprosto nečitelné a dá se od něj očekávat cokoliv, takže bude to zajímavé, bude to, jak to vyústí celá ta krize, v co vyústí a jakým způsobem se bude vůbec dál vyvíjet situace v Itálii, protože kdyby právě ty půjčky měly, jakože mají sehrát teda tu důležitou úlohu, nevím, neodvažuji se prostě jaksi nastínit nějaké závěry, protože je možné, že ta krize by dál pokračovala. Tady opravdu ta situace je tak vážná a tak zapeklitá, že Moniko, možná, že ty volby předčasné se nakonec uskuteční. Uvidíme, ano, samozřejmě my, co se týče voleb, tak my bychom to samozřejmě uvítali. My chceme volby, my chceme předčasné volby.
Tady teď jsme mluvili o té situaci, která tady nastala a o kterou se tady všichni snaží a samozřejmě se snaží o to, aby ty volby nenastaly už teda z toho důvodu, aby teda si mohli oni vlastně nechat znovu třeba toho Matarelu anebo si vybrat někoho ze svých řad, samozřejmě levice, to řeknu přímo, a protože budou vybírat levice, to znamená socani a tyhle nebudou vybírat z žádných jiných řad, to je 100%. A taky tady máme věc, že vlastně Liga je dneska jediná, mám tady vyloženě sondáž, víme, že samozřejmě sondáže nejsou ty různý vlastně ty tazatele a tak dále, že to není daný, že tam je prostě určitý vlastně vzorek, že jo, na tázejících se, ale je tady zajímavý graf, který jsem dneska dostala a jaké vlastně ty dopady měl ten poslední vývoj v té vládní krizi na ten stranický konsenzus. A podle toho nejnovějšího průměru vyloženě politických průzkumů za poslední 2 týdny nejvíc vlastně roste nahoru právě ta strana Matea Salviniho, Lega, ano. A to o plus 0,4%. A kdežto vlastně ti ostatní, když si to vezmeme, tak víceméně jdou vše mírně dolů o 1 nebo o 2 desetiny ve srovnání s průměrem před 2 týdny. Takže tady je samozřejmě i tato věc. No potom trošku začaly růst teda malý strany. Ano. A jako třeba Acione, to je vlastně ty sardí, to je klize, jakoby ano, přidaný ano. Do té koalice, takže ta vzrostla o 0,1% za poslední dva týdny. No, Itálie vývá samozřejmě o 0,3%, ale oni jsou na 3,3%, jo, takže to je všechno prostě okolo 3%, tyhle ty straničky, nebo ta plus Evropa, tak to je vůbec hrozný. To jsou takový ty největší progresivci. Ano. Tam ty jako propagujou i marihuanu a tyhle věci. LGBT. Jo. No, LGBT a všechny tyhle věci. No, tak ty mají 1,8 a stejný počet procent toho konsenzusu mají i ty zelení. Ano. Jo, takže tady opravdu oni vidí, že i jako ten Salvini jako takovej s tím rozhodováním, který je jasný, stojí si za svým programem, nemění ho, jde dopředu, ale mnoho lidí čím dál tím víc chápe, že jsou jisté priority, aby se vlastně vedlo lépe, jo? Že tam opravdu je ten plán a to myšlení vyloženě pro ty lidi, kdy teda jako je prostě potřeba vytvořit nějakou cestu tak, aby se dokázalo něco v té pozici, který je, aby se v té pozici něco dalo dokázat. Takže jako to opravdu s tím souhlasím samozřejmě, protože já taky mám takové středové myšlení, nejsem pro žádný extrém vůbec, protože s extrémistama se nikdo nikdy nebaví a extrémista nikdy nemůže někde něco nějakým způsobem dokázat. A všude je něco, co, na čem se dá domluvit tak, aby to vyhovovalo dobře, aby to bylo pro ty lidi a aby to nebylo zničující na druhé straně. Takže důležité je vždycky dialog. To určitě. Je určitě ne křiky, výkřiky a šaškárny a divadýlka. Jo, teďkon samozřejmě ještě dodám, nevíme,
jo, jak to dopadne zítra. Fakt to nevíme, netušíme, nevíme, jak, jakou cestou se půjde, protože je to opravdu důležitý, ten výsledek zítra, jaký bude, ale samozřejmě, jestliže tam budou nějaké podmínky, které by se daly akceptovat, tak samozřejmě Meloni, která zůstane mimo, která byla vždycky více pravicová než středopravicová a má tu tendenci vlastně svého výstupu jako spíš divadelního a kdo víc křičí, ten vyhraje, tak ta se zřejmě na tom bude snažit vést, jakoby, jak ta se toho bude snažit určitě chtít využít, aby prostě nějak jako ještě víc teda... Aby měla lepší preference. Ona je hodně také založená na nacionalismu, i když já říkám, že nacionalismus, vlastenectví, že je to v pořádku. Mnoho lidí tomu dává takový pejorativní nádech, ale všichni ti, kteří říkají, to jsou jako náckové nebo nacionalisti a ohrnují teda nad nimi nos, tak já říkám, to jsou vlastenci. A právě ten velký rozdíl, který si lidé neuvědomí nebo o tom neví a srovná to teda s nacismem v Německu, tak je potřeba k tomuhle jenom ještě dodám, že ten hlavní rozdíl mezi nacismem a nacionalismem je v tom, že nacisté k tomu nacionalismu připojili ještě šovinismus. A to bylo tehdy takové to Deutschland über alles. Prostě to nadsazování té jedné rasy nad ostatní a to byl ten nacismus, který mnozí si zaměňují právě s nacionalismem. Vzpomeňme internacionalismus, slovo, které se neustále skloňovalo a za minulého režimu před převratového často používalo, tak bylo naprosto v pořádku. Ale teď prostě tomu dali takovýhle nádech, protože vlastenectví se nehodí. A já jsem ještě chtěla k tomu říct, jsem ráda, že ty preference stoupají, samozřejmě to je velice dobře. Uvidíme, jestli Meloni v případě, že by Salvini byl ochotný k nějakému konsenzu, tak aby ona pak na těch úplně tvrdých nacionalistech, aby to tam ty preference nestoupaly. Nicméně, Moniko, chtěla jsem se zeptat v případě, že by byla sestavená tady ta úřednická vláda, tak ona nemá takové, není plnohodnotná. Ona de facto nezastupuje tak, jak by měla vláda zastupovat zájmy občanů tak, jak si ji zvolili. Je to prostě provizorní vláda a také nemá určité rozhodovací možnosti. Nevíš o tom něco, nebo to by bylo docela zajímavé v případě sestavení a schválení úřednické vlády, tak jestli tato vláda některé věci nesmí schvalovat, nebo jak je to tam nastavené? Ano, to je nastavené docela zvláštně, protože oni se snaží sestavit politickou vládu. Mm-hmm. Jo. A takže vlastně tam bude vůbec zajímavé se podívat na to, jak to vlastně dopadne, jo, protože oni samozřejmě myslí na to, aby měli všechny pravomoci a tak dále. Jo, tam je prostě vlastně takovej ten to nasazený Draghi a teď, který mluví vlastně vyloženě se zástupci stran a všech s tím, že i ty ministerstva tam, ale to jsou všechno dohady samozřejmě. Ano, dohadujeme se, to je všechno teorie samozřejmě. A i právě ty různý U-trendy a tyhle ty různý společnosti, které vytváří takový ty grafy, tak i ty vlastně, když oni tam budou, nebudou dosazený profesoři, ale budou tam dosazený pořád ty lidi z té vlády, jo? Takže tam je takovej, jakoby, že by to nakonec i mohla být politická vláda. Nicméně ještě dodám teda, že za tyhle ty poslední dva týdny právě Meloni ztrácí, nejde nahoru, ztrácí. A další věc, že vlastně ta Liga
to je, ta je postavená vyloženě na hrdosti národa a vlastenectví, ale projevuje své vlastenectví slušně. Ano. Jo? Ano, kultivovaně. Kultivovaně, jsou to všechno vlastenci lidi, co já znám, který každou minimální akcí svojí se snaží to vlastenství dokázat i tím, že nakupují potraviny, které se vlastně vyrábí. Pěstují. Ano. My tomu říkáme nula kilometr, mnoho lidí je uvědomělých a snaží se opravdu pomoct těm zemědělcům a výrobcům čehokoliv prostě ve svém okolí, anebo aspoň teda v Itálii. Takže to je takovej úplně boj bez zbraní, který vyloženě je velmi důležitý na to, aby se podpořil místní trh. Už jenom to, a to může udělat každý. Proto já v Itálii kupuju italské výrobky a když jsem v Česku, tak kupuju české výrobky ano. A potraviny a jsem schopná si něco třeba i nedopřát v tu chvíli, když vidím, že bych měla koupit tam nějaký to jabko třeba z jižní, nevím, z Afriky, tak to si ho radši nedám a koupím si něco jiného. Tak tady se nebavíme o bananech, které tady v Evropě nerostou. Že jo? Jasně. Jo, ale to je příklad. Takže to vlastenectví té ligy je kultivované, samozřejmě kultivovanější, protože se na ní nelepí takový ty lidi, kteří mají už ve svém právě způsobu života teda i hulváctví a třeba se často i řeknu to, mlátí anebo rozbíjí věci. Bohužel jako čím teda víc se křičí, tak tím víc se samozřejmě na ten ryk teda potom namalují. Lepí ty lidi, kteří to mají ve svém každodenním životě jako za normál. Jo. Teďkon samozřejmě vysvětluju trošku rozdíly bez toho, abych chtěla někoho urazit, ale jako já to jinak prostě vysvětlit neumím, ten rozdíl mezi náma, protože my jsme absolutně jiné strany, jo. Jak Fratelli d'Italia, tak Lega, to prostě nejde dohromady jako taková, jako celý, jako celek, jako program celkový. Máme samozřejmě nějaký styční body, na kterých se samozřejmě shodneme, jako je například ta nelegální migrace. K tomu můžeme třeba i přejít potom, protože tady máme zase další několik stovek obohacení, který nezisková loď veze. Mě jenom napadá takové to slovo primitivo, to tam máte také v Itálii, tady u těch lidí jednodušších, násilnických, tak o těch si mluvila, je to tak? No ne, jenom ne. Těch, ale oni jsou i lidi, tak, kteří potřebují prostě jít za myšlenkou někoho a nepřemýšlí sami, takže je to takový prostě zapeklí, ty samozřejmě neříkám, ne, neříkám všichni, ale jako v tom je docela dost velký rozdíl právě za tím, kdo křičí a huláká a za tím, co teda mezi tím maká a dělá vyloženě. Neříkám jako všechno špatně, ale ten rozdíl mezi náma je a třeba zrovna ta Melony, ta používá právě ten styl toho ryku a křičení a divadýlka právě protože má hodně velkou voličskou základnu právě i tady v těch předměstích, to říkáme v úvozovkách, ale je to i jiný styl, je to styl, ze kterého je to i proud, z kterého ona vlastně vyrostla, že jo, takže ano, je to, samozřejmě musíme uznat i spousta věcí, že to jako bezpodmínečně, ale je to člověk, který prostě samozřejmě se snaží vyšplhat co nejlépe na zádech a to je pravda, ale první místo, ale samozřejmě zase proti těmhle těm, který tady jsou spojení proti, tak je to úplně nejnutnější teda být prostě do počtu. Jasně, v každém případě ona je patriot,
A dá se říct, že se postavila tady právě k té vládě jasně. Ona se jasně vyjádřila, že zůstává stranou a že tady tu vládu nepodpoří. A jak ty jsi říkala, že teda je to vláda politická, no samozřejmě, že je, protože kdyby to byla vláda úřednická skutečně, tak by to měla být vláda odborníků, které by si Draghi určitě má dost známých, má přehled, je v politice dlouho, takže by si tam dosadil odborníky a bylo by to úplně o něčem jiným. Ale takhle on vlastně dělá takový politický slepenec. No, uvidíme teď, co se z toho všechno vyvine, protože samozřejmě za tímto rozhodnutím jsou určitý zájmy, že jo, jak ty jsi řekla, tak má větší pravomoc a tak dále. A já si myslím, že ten jejich cíl je prostě právě ty půjčky. No, určitě u Draghiho, ano. Tak když on teda šéfoval ECB, tak to víš, že je to člověk, který je přesně nasměrovaný. A proto si ho Mattarella vybral, proto tam sedí a dává dohromady vládu. A teď bude jenom taktizovat, tak aby to dokormidloval do toho správného přístavu a naplnil zájmy Evropské unie, komise a právě těch globalistů, kteří by si tak rádi cucli ještě aktiv Itálie, kterých pomalu ubývá, ale pořád tam jsou, tak k tomu to má dospět. Já bych jenom řekl, jestli můžu, já bych jenom řekl, že podobná situace, jako ten proud, který vlastně nás všechny žene, jak v Itálii, tak i u nás. Podívejte se na pana Rychetského, na ty změny v tom volebním zákoně, že najednou ty koalice nemusí mít větší volební klauzuly a tak dále. Najednou prostě potřeba zaplácnout tu politickou scénu těmi správnými sluníčkovými stranami, těmi koalicemi, aby se potopil ten zlej Babiš a ještě zlejší Okamura. A aby toho nebylo málo, tak ještě jsou tady spousta takzvaných lidí, kteří si říkají vlastenci, kteří do té jediné politické strany, která je schopná se dostat do parlamentu a má i na to nějaké finanční krytí, tak prostě kopou a těší se, že ta strana prostě tam se nedostane a dostanou se tam ty takzvané facebookové strany, jo, které prostě de facto nikdo nezná, které vlastně akorát způsobí to, že se odeberou hlasy SPD. Takže vlastně ten směr a ten účel je tady podobný jako v Itálii. Ano, že? To jsou ty strany, co nemají peníze, ale to nevadí. Problém je to, že je nikdo nezná. A uděláme ještě jednu věc, že na Facebooku, až budeme mít jednání, tak podle vlastně uděláme to přímou demokracii, podle komentářů vy budete rozhodovat, jestli teda tahle ta strana s náma může být nebo nemůže a tak dále. Mě by to zajímalo, jak se to bude objektivně počítat. No. No. Dobře, my jsme se dostali do poloviny našeho pořadu a já si myslím, Moniko, že bychom si mohli dát pěkných pár písniček. Martine, co jsi tam vybral? Damanči setkání dáme, taky trošku česko-italský hit a další a další. Dobře, takže uslyšíme se za 4 hodinky. Moniko, souhlasíš? Samozřejmě. Dobře, takže se těšíme, za 15 minut se uslyšíme znovu. Vážení posluchači, jsme tady zpátky, přerušili jsme tu krásnou písničku, abychom byli s vámi, abyste se mohli dneska i spojit telefonicky s Monikou Piloni, protože už dlouho jsme tady vlastně tu interakci neměli a tak bychom vám rádi nabídli tuto možnost. Doufám, že se vám dnešní pořad líbí, že je zajímavý vzhledem tomu, že Monika opravdu má velmi důležité informace, pokud vás zajímá to, co se děje v Itálii. Moniko, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Výborně. No a můžete volat na telefon 731 908 213. 731
908 213. Mm-hmm. My jsme probírali v první části vlastně tu krizi vládní, která v Itálii v současné době panuje. A já jenom úplně na závěr, Moniko, jestli k tomu ještě chceš něco říct, já řeknu jenom tolik, že přeju Salvinimu, aby všechny jeho kroky byly ty správné a aby i třeba rozhodnutí jít do této vlády, aby mu neublížilo, protože možná, že by to někdo mohl brát, bavili jsme se už o tom, jako krok, který není úplně takový jako zásadový. Ale jestli ještě k tomu něco chceš, nebo můžeme přejít pak na další téma, je tam určitě spousta ještě věcí. Takže jo, tak já bych tomu jenom dodala, že jsem se teda podívala, mezi tím samozřejmě se vyjádřili sociální demokratická strana, že samozřejmě teda Draghiho vládu podpoří. Tady jde o to, že možná ani jako tam jde vlastně o podporu, aby se teda jí dala důvěra, takže uvidíme, no, jestli na jakých teda jestli vůbec nastanou nějaké ty kondice, nějaké ty podmínky k tomu, aby vůbec se tomu událo. Opravdu to bylo vyloženě jenom tak, že se přemýšlelo o tom, co by se všechno mohlo stát a jaká je vůbec tato příšerná, teda řeknu, situace, která teda vůbec teď se tady vyvinula. Určitě. Nehledně na to, že ještě ta, řeknu, liga má obrovskou zodpovědnost, protože na rozdíl od ostatních má vlastně vede nejvíce krajů, že jo? Ano. Co se týče vůbec jako Itálie a má mnoho starostů a tak dále, takže opravdu jako Moniko, máme tady první hovor. Martin, tak doufám, že to bude fungovat. Doufejme, že bude v pořádku. Přenos. Slyšíme se? Svobodné rádio? Tak koukám, že se nějak neslyšíme, protože jo, dobrý. Prosím? Tak, ano, už se slyšíme. Už se slyšíme, Ložku. Dobrý večer. Já vás ve studiu a pochopitelně chci velice pozdravit do Itálie. Moniku Piloni, ahoj. Já, taky zdravím. A já teď otázku řekl všechno, no, vlastně stejně Monika už řekla, takže já jenom proto, abych vás jenom pozdravil, protože už jsem mu toho takhle neslyšel po telefonu, jo, takže... Ano. Takže hodně palce Mateu Salvinimu, ať učiní ty správný kroky, no, a přeju italskému lidu hodně štěstí. A v tom potřebujeme Svobodného rádia vám všem hezký večer a hezký víkend. Ano, děkujeme. Tak jo, tak mějte. Taky, mějte se moc fajn. Mějte se hezky, na pane Mucký. Hovor sice nebyl úplně dokonalý a doufám, že jste všichni rozuměli. Moniko, já se ještě zeptám, prosím tě, tuto vládu bude schvalovat samozřejmě prezident Mattarella a bude ji schvalovat i parlament? Budou ji schvalovat i poslanci? Nebo jak je to tady v tom případě, když byl vlastně jmenován Draghi, aby úřednickou vládu sestavil? Je to nestandardní situace? Je to nestandardní, takže já přesně asi neodpovím, protože ono to záleží opravdu na tom, až on půjde k tomu prezidentovi, Draghi, až půjde k prezidentovi, protože on samozřejmě tu svoji roli přijal s rezervou. Jo? To znamená, že teda podle výsledku toho, kterého on dosáhne, půjde za prezidentem a tam buď teda tu svoji roli přijme, anebo mu ji odevzdá. Ano. Dobře, je to zapeklité. Tam je ten styčný bod vlastně a pak uvidíme, co teda dál. Co bude dál, jinak... Je to velice nestandardní postup. Normálně v státě by prezident prostě tu vládu, nebo ty prostě šlo by se k volbám a hotovo, a nebyly by toho... Vyhlásil by předčasné volby. Já tady mám takový dotaz z Facebooku, a co papež? Tomu se bude žít pořád v přepichu. Prosím tě, Moniku, odpověz na to, ale myslím si, že tady je odpověď jasná. Povídej. No, to je naprosto jasná. Papež ten bude mít vždycky ten přepich, že jo.
tam papež prostě je papež. Tak bude akorát eventuálně do toho mluvit, tak jako dlouhá léta dělá, a i když by neměl, ale je to silná instituce, takže... Ano, ano. A on toho patřičně zneužívá a hlavně tam na tom stolci dělá všechno pro to, aby zničil křesťanství. A katolickou církev taky. Protože je to globalista, kterém židozednář, kterému nejde o nic jiného, než o zničení té tradiční katolické církve, zničení křesťanství, a v podstatě se snaží spolu s ostatními globalisty vytvořit jedno jediné náboženství, které bude řízeno z OSN, úplně prostě překopat všechno, a dominantní náboženství se tam pak stane islám. No, jediné řešení je prostě v té zemi, jak je to v Itálii, prostě změnit vládu taková, aby prostě tomuhle bránila a bránila tomu velice tvrdě. Nemůžete čekat. Ale i katolická církev, to je její věc, protože vzhledem tomu, co tam papež dělá, že hlásá hereze, tak vlastně heretik nemůže být papežem, a to by už dávno by tam na tom stolci neměl sedět, jenže bohužel vatikánská sekta ho tam drží. No, nicméně samozřejmě tyhle ty sluníčkové vlády tohle to podporují, takže oni potom mají větší křídla, takže nečekejte. Dobrý, takže tolik papeži. Že se něco spraví, když se nezmění reprezentace a vůbec celkový klima. Dobře, tak se vrátíme k tomu ještě Monika, promiň, my jsme tím rozhovorem telefonickým to trochu nabourali, ty jsi měla, já jsem ti přetrhla tím nit, jestli... No, já jsem celkem tak nějak řekla, asi všechno, prostě uvidíme, co se bude dít. Je to opravdu velmi prekérní, nestandardní situace, velmi vyhrocená, a realita Itálie jako takový je ta, že tady prostě nám začínají lidi chcípat hlady. Teď jsem to řekla naspal, tak jak to je. Ano, je to tak. Uvidíme za týden, to už určitě ta situace někam pokročí, a bude to určitě zajímavé. Držíme, říkám, palce Itálii, aby z toho vyšla co nejlépe, a to znamená, aby přece jenom ty předčasné volby byly co nejdřív. Ano. Jinak, Moniko, chtěla jsem se zeptat, od 15. února se mají otevírat ski areály v těch destinacích, které leží vlastně v méně rizikových oblastech, to znamená, kde jsou žluté zóny. Přesně tak. Tak ano, jak na to reaguje Itálie a jak to vypadá u vás v regionu Veneto? No, tak my jsme žlutí, takže u nás se to samozřejmě týká, a nevím teda na jak dlouho, ale samozřejmě je to teda nějaká jakás taká šance pro ty lidi, kteří vlastně z toho žijou a nemají nic jiného, než teda tu zimní sezónu. Mají šanci možná si něco vydělat, ale je to opravdu téma, které je velice delikátní, protože spousta lidí, který mělo nějaké na těch horách vlastně podnikání, ano, tak není schopná ani otevřít a pokračovat. Mm-hmm. Ono také je otázkou, komu budou ty centra sloužit, protože cestování je teď velmi omezené, takže vlastně jako cizinci, tak jak dřív jezdili z celé Evropy si zaližovat do Itálie, tak budou tímto vyloučeni, a domácí publikum, když to tak řeknu, tak to má také jenom omezené možnosti. Takže to podnikání je skutečně velmi, velmi ohrožené. Ano, velice, opravdu velice. Musím říct, že tady opravdu mají i ty podmínky tak strašně těžké, žádné takové jakoby podmínky, kde by dostali nějaké finanční prostředky, a ne třeba almužnu, třeba 2000 euro na 9 měsíců, že jo, jako to z toho uděláte
co když máte třeba podnik, z toho nezaplatíte ani dva měsíce třeba složenku za elektriku. A takže tady opravdu ty podmínky jsou tak prekérní, že už jsme tady viděli i v televizi a v novinách takový případy, kdy prostě majitel baru s manželkou, majitel baru, kde teda nad barem měl i jako byt, prostě o to přišel a spí s manželkou v autě a stojí, chodí si pro jídlo do charity s ostatními bezdomovci. To je realita prostě tvrdá, opravdu tady ty lidi jsou na tom velmi, velmi špatně. Ano. Jak to vypadá v Rakousku? Tam ty ski areály jsou také otevřené. Myslíš, že i to je jeden z důvodů, že Itálie také byla vstřícnější k tomuto sportu a k tomuto podnikání? Tak Rakousko vlastně svým způsobem je, ty svoje nařízení si řídí sama. A jinak, samozřejmě, tak jak se rozhodnou oni. A Itálie, ta byla vždycky více, jak bych řekla, na tom byta, na těch rozhodnutích státu a takového toho, já nevím, tribunálu, co se tam vytvořil, každý ví všechno a nikdo neví nic, takže radši zavřem, co kdyby, že jo, ale jako co z toho potom ty lidi mají, tak to potom je už teda to už je prakticky nezajímá, dá se říct. Takže je to opravdu ošebetná věc a samozřejmě vždycky jsme tvrdili, že věci se mají dělat s opatrností, ale zase samozřejmě nemůžeme opravdu tady riskovat umřít hlady, takže s veškerou odpovědností a opatrností, tak jak jsem už říkala, mně se líbil ten projekt, třeba to IOA Pro, kdy teda si otevřeli ty lidi na večeři, protože samozřejmě udělali ty podmínky takový, aby se prostě tam nemohl nikdo nějak nakazit. Moniko, máme telefon. Máme tady telefon, takže vezmeme ho. Hezký podvečer, Svobodné rádio, slyšíme se. Dobrý večer, zdravím všichni. Dobrý večer. Dobrý večer. Východní Moraví. Chtěl jsem se zeptat, jak jsou na tom v Itálii banky? Ještě. Jak jsou na tom v Itálii banky? Dobře. Jo. Třeba Unicredit Bank, která u nás podniká. Jako jestli jsou otevřený, nebo jestli jsou na tom dobře, nebo špatně? Ne, jestli jsou moc zadlužené, nebo jsou zkrachy a tak dále. Děkuji a budu poslouchat. Dobře, děkujeme. Mějte se na skvěle. Děkujeme za otázku. Takže Moniko, jak si stojí italské banky? Zda jsou zadlužené, nebo jestli jsou dostatečně saturovány? V kondici, jak bych kondici. Řekl. No, tak jako já si myslím, že ty banky v Itálii byly vždycky takový jako dost pofidérní, některý byly vedeny určitýma lidma a některý teda i krachovali, že už teda před tím covidem, ale musím říct, že zrovna v tuto dobu zrovna právě tato vláda těm bankám nahrála, protože ty peníze, který těch málo peněz, který by eventuálně mohl podnikatel anebo člověk jakoby využít, tak ty se nerozdělují přes třeba sociální úřad nebo přes úřad práce a tak dále, ale ty takový, jak se řeklo, že půjčky všem a tak dále, tak oni to dělají furt přes banky. To znamená, že vlastně že banka je vlastně konečným vlastně článkem, který nakonec řekne, jestli tu půjčku, covidovou půjčku, to řeknu takhle, dá nebo nedá. Takže oni i v tomto období ty banky se jakoby, jak bych to řekla, oni mají vlastně takovou ochranu, jo, že nerozhodili, nerozházeli peníze. Oni opravdu dělali velké těžkosti, někomu půjčili, někomu ne. A stalo se, že třeba
nepůjčili podnikateli, který třeba nezaplatil, já nevím, 200 euro třeba nějakou složenku nebo nějaký doplatek, někde nevěděl o tom, ale už prostě byl jako v tom bankovním systému vyhodnocený jako neplatič, takže mnoho lidí vůbec nedostalo žádnou podporu od státu právě proto, že tady to udělali úplně špatně a dali to právě všechno přes ty banky. Takže ty banky v této době netratili. Netratili, protože oni jeli dál podle takových těch svých teda systémů a nerozdali, nepůjčili, komu opravdu úplně nemuseli. Takže dál jako do těch situací v těch bankách samozřejmě nevidím, nebo něco vím, něco nevím, ale zase to by se muselo vysvětlit úplně polopaticky a to by nám teda zabralo docela dost času. Takže eventuálně to zkusím nějakým způsobem zpracovat do písemné formy. Ano, jinak Moniko, já jsem se dívala na tu statistiku, kolik vlastně bylo na Itala vyplaceno příspěvku právě jako takového toho bonusu COVID, tak Itálie je na jednom skutečně jako na hodně nízký příčce, tam to vycházelo něco přes 1000 euro, teď nevím, asi 1300 euro. A ta potřeba pro každého Itala a pak vychází, mluvím za rok, ta vychází na 5000 a ještě nějaké drobné, které vlastně on potřebuje, aby na živobytí a vůbec takové ty potřebné peníze, tak ty byly něco přes 5000 euro za rok. Ano, přesně o tom jsme mluvili. Tady vlastně říkám jako vyloženě, když tady ty podnikatele i jako by se začaly ozývat, tak opravdu tam všichni ty lidi mluvili za 9 měsíců o nějakých 2000, prostě podnikatele, kteří mají velkou restauraci třeba, jo, takže to opravdu absolutně nic v tom obsahu toho podnikání, absolutně nic. Ty banky, jak říkám, nějak moc se teď v tuhle tu chvíli nějak neřeší, protože jako oni nemají, tam se řešili vyloženě v tomhle tom kontextu v téhle té době, že teda oni se prostě chrání tím standardním vlastně propočtem, systémem, takže půjčujou lidem, který peníze mají a těm, který nemají peníze, tak těm nepůjčujou. Ano, je to opravdu tristní záležitost. Já bych teď přešla ještě k té koronavirové situaci, jaká u vás je, protože určitě všichni by chtěli, aby se ty opatření, tak jak jsou nastaveny, aby se zmírnily, aby restaurace byly otevřený i v těch večerních hodinách, tak jak vlastně to vyznělo v té akci IOA Pro. Ale přesto bylo řečeno, že večernímu znovu otevření restaurací ne, protože by to prý změnilo účinnost opatření. Tak to je takový hezký výraz. Ano, skutečně. On vlastně taková ta technická komise, vědecko-technická komise bych to mohla nazvat, dalo skutečně OK, povolilo jako, nebo svůj pozitivní náhled na to otevření restaurací ve večerních hodinách, ale nepovolili to, bohužel, přesně jak říkáš ty, jako už tam byl návrh vlastně od těch, kteří to posuzují, ale ty, kteří to mají teda posvětit, tak to prostě neposvětili a takhle blbě to vyloženě vysvětlili přesně tak. Ano, oni říkají, že je stále ještě příliš mnoho obětí, tak já jenom, jestli tam máš to číslo, jak to vychází dneska, kolik je tam případů a kolik těch obětí je? Mám těch, tak
377 mrtvých a 14 995 říkají, že jsou, to jsou čísla za poslední 24 hodin. Pozitivních. Zdraví a pozitivní říkají 14 218, jo. Mm-hmm. Já jako opravdu ani nedívám se vůbec na ty čísla těch pozitivně testovaných, protože prostě to je s otazníkem. To byla výstat, je to s otazníkem. Mm-hmm. Sami jsme slyšeli, že se do toho zahrnuje i mnoho dalších, ale samozřejmě nejdůležitější číslo jsou potom teda ti, kteří jsou nemocní, kteří mají symptomy, kteří jsou na tom špatně a jsou na jipce, a to jsou ty čísla, které jsou konkrétní opravdu, takže asi takhle. Já bych se chtěl zeptat... Nicméně mluví se hodně o těch vakcínách. Ano, tady teď, ano. Takže Martin chtěl to říct. Já jsem se chtěl zeptat k těm restauracím, aby si tady posluchačům řekl, jak jsou otevřeny dnes, a pak se mluvilo o večerních hodinách, jaký byl návrh teda. Aby si to posluchačům přiblížila, jaká je situace ještě teda konkrétně. No tak u nás jsou ty restaurace, kavárny, cukrárny otevřený do 18 hodin. Ano. Jo, a to už dlouho samozřejmě. Tam samozřejmě platilo potom, teda když to byla ta nejhorší zóna červená, takže tam se mohlo pouze teda, že zavolat na donášku v těch oranžových zónách, kterými my jsme byli vlastně do neděle oranžová zóna, tak tam teda taky mohla být vlastně donáška. Mohli jsme si proto přijít a nesměli jsme konzumovat na místě, s tím, že teď od pondělí jsme ve žluté zóně, takže si můžeme dát to kafe, a nebo můžeme si prostě do těch 18 hodin něco dát na místě. Všechno je samozřejmě za přísného hygienicko-sanitárního nařízení a samozřejmě s velmi omezeným počtem lidí, který mohou vstoupit dovnitř, ale řekněme, že aspoň tak, že člověk si prostě opravdu to kafe může dát tam, buď teda na zahrádce, anebo vevnitř. V té oranžové zóně nejsou povoleny ani zahrádky. Ano. Chtěl jsem se zeptat, co u vás také nějaké otevřené třeba nelegální restaurace nebo něco takového? Tak jako o nelegálních restauracích jako takových já přímo nevím, ale mluvili jsme přece o té akci. Jasně. Takže když to zahrnu do toho nelegálního, do té nelegální vlastně restaurace, to, že teda ti lidé se zorganizovali a otevírají teda o ty do 22 hodiny, protože od 22 hodin vlastně je omezení, že jo, toho pohybu, takže oni respektují prakticky naprosto všechna ostatní nařízení a poruší teda jenom to, že si prodlouží svoji pracovní dobu o 3 hodiny a 45 minut, maximálně 4 hodiny, s tím, že teda zase naopak, ale zvýšili teda sanitárně hygienické podmínky, které jsou teda ještě, udělali se je sami přísnější, než teda je nařízeno, takže tam prostě bohužel jako ty lidi počítají s tím, že dostávají pokuty, nebo dostanou pokuty a skutečně dostávají pokuty, které teda potom jsou nadále zasláni do té skupiny advokátů, kteří se přihlásili, že to teda za ně budou zadarmo řešit. Jo, že opravdu tam v té kategorii většinou těch lidí, kteří otevřou, jsou lidi, kteří jsou v pronájmu, takže jsou naprosto zničený, když nevydělávají. Že jo? A samozřejmě ten, kdo má zase to pronajme, tak ten taky samozřejmě nechce být na tom byt, že? A lidi, kteří už opravdu melou z posledního a nemají jinou možnost, kteří jsou už v dluzích. A zoufalí. Jsou zoufalí, takže samozřejmě to pro ně je jako jediná šance, protože vlastně podat večeři u restaurací speciálně, teda to znamená vlastně poloviční tržba denní, takže je to důležitý a hlavně i ty zaměstnanci, že
mohou si něco vydělat. Přesně, protože ano. Tady to není, že se platí prostě zaměstnancům 100% z pásky. Mm-hmm. Tady to neexistuje, takže tady ty lidi byli vyloženě bez jakéhokoliv příjmu, jak teda ty majitele, tak ty zaměstnanci. Jsou opatrnější ti, kteří mají například tu restauraci nebo ten bar svůj, kde teda neplatí nájem, takže ty jsou opatrnější, ty teda neriskují, protože ty sice nemají výdělky, ale nemají ani takové prodělky, dá se říct. Jo. Takže ty už jsou opatrnější v této akci, ale vesměs je to opravdu lumpárna, protože přece jenom jako když si dá člověk v oběd a když si dá večeři, nakonec je to ze stejných podmínek, takže... Je to tak, jako ten tam, virus... Tam už jako tam není ta logika tak není. Úplně... Ano. Ono totiž je fakt, že spousta lidí předtím večer prostě potom se hodně opíjelo a prostě různě venku, jo, ne jako vevnitř, ale venku těch podniků a chodili lidi ven a prostě slavili na náměstí hodně, jako bylo to jednu dobu fakt jako utržený jako od řetězu, ale zase jako ono svým způsobem tyhle ty lidi za to nemůžou úplně jako tak, vím, že spousta lidí jako se snažilo i tomu jakoby zabránit, ty, co ty restaurace měly, ale proto bylo taky to noční vycházení tak dobře, no tak respektujou tu 22. hodinu, tak bych už tom, těch zvýšených teda na té zvýšené opatrnosti bych tomu asi nebránila. Já se zeptám na očkování. My jsme ho minule probírali, mluvili jsme o tom, jak vlastně jsou zaměstnanci vydíráni a to tak, že jsou de facto nuceni, aby se nechali oočkovat. Já jsem ti posílala, Moniko, dneska článek od doktorky Soni Pekové a tam mluví o tom, jako mikrobioložka a molekulární mikrobioložka, že vlastně ona separovala ten virus, viděla ho a ona tam říká, že je to vlastně teď už ta, jako čtvrtá vlna, že už to bude vlastně čtvrtý virus, který nemá nic společného, že by dokonce tak, jak ty vlny šly za sebou, že každý ten koronavirus byl jiný, že už to není dvojka, ale teď mluvila o trojce, čtyřce a dokonce pětce a že ten koronavirus se chová tak, že on se reprodukuje velice rychle a také má svoje hranice k tomu a pak vlastně to vyšumí, ale tady vlastně jsou další a další a nové koronaviry sem dodávané s tím, že člověk, který prošel nebo dostal ten první koronavirus, nemá tolik obranných látek v sobě, aby pak nemohl chytit ten druhý. A já to o tom mluvím právě v souvislosti s vakcinací. Protože samozřejmě, že vlády chtějí vakcinovat. Dočetla jsem se, že teď do Itálie přichází 249 600 dávek od firmy AstraZeneca, ale doktorka Soňa Peková mluví o tom, že de facto to přichází pozdě, že ty nové covidy, na ně ty vakcíny nebudou vlastně účinné. A tak, jak chodí ty vlny jedna za druhou a stále nám sem něco sypají, odkud se to bere, nevíme, najednou se prostě někdy něco objeví a v Anglii, ve Velké Británii a během jednoho dne je to i tady, takže člověk si říká, jak je možné, aby se to teda takovýmhle tempem šířilo, že to zřejmě bude vzduchem nebo povětřím, nebo jak se to sem teda dostává, jak se sem dostane z jižní Afriky koronavirus, jo. Prostě to v současných technických podmínkách je možné, jak je vidět. A tady to je zřejmě ty technické možnosti, teď mluvím o letadlech, jako není problém někam něco prostě vysypat.
Ono taky, když máme sice teda jakoby zavřené hranice, že se takzvaně, že cizinci sem nemůžou, ovšem teda já nevím, jak se co hlídá, teď víme no, sami Martine, dobře. No ale Martine, to je taková rychlost, že jako si nedokážu představit, že by někdo úmyslně nakažený sedl a nějak se propašoval do nějaké země a teď no, to tam začal na někoho prskat. To jako v takovémhle, to určitě množství, jo, to není jedinec. Jo, to... Mě spíše zaráží, když teda já nebudu popírat nebezpečnost koronaviru pro určité typy lidí a starší lidi a tak dále. Když teda je to taková hrozba, proč teda vláda jak si nenakupuje prostě prostředky, které pomáhají při té léčbě. Isoprinosil a tak další léky. Protože, Martine, potom není politická objednávka a poptávka. Rozumíš, jo? Oni prostě jsou zavázaný někomu a chtějí, a hlavně už Bůh ví, jaké smlouvy uzavřeli, to my vůbec nevíme. My jsme se dozvěděli vlastně od Ursuly von der Leyenové, že pochybila Evropská komise při zadávání, že tady jsou velké problémy s dodávkami, ano. Prostě jsou naprosto neschopní a i ta naše vláda je vlastně to samé, jo, chová se obdobně, má v Evropské unii asi, anebo komisi má vzor, takže tady nějaký ten vzorec chování, oni se chovají stejně a hlavně my, jako náš stát, se vůbec nechová jako suverénní stát, ale my jsme de facto jakousi kolonii nebo protektorátem, a kde protektorát, který se může vytěžovat neustále, který je dobrý jenom k tomu, aby si tamhle Němci, kteří tady mají velké investice, aby z nás tyli. Jo, to jsou obrovské částky, které plynou vlastně ve formě dividend do zahraničí. Tak to je jenom tak na okraj. Já se pomysl, ale samozřejmě, že... Nemůže štít, aby takováhle vláda, aby se chovala tak, že by jí leželo na srdci zdraví lidí. Podívej se, kolik lidí se vůbec k doktoru nedostane, protože některé operace a zákroky jsou odsouvány, protože nejsou údajně na ně kapacity, ale nemocnice jsou poloprázdné, nebo jsou tam dlouhodobě lidé na nemocničních lůžkách a s covidem, protože pro nemocnici je to výhodné, protože ty lůžka potom vlastně jim vydělávají daleko víc peněz, a to nemluvím o Jipce, kde týden, když máš pacienta s covidem, tak je to přínos pro tu nemocnici 400 tisíc za týden, to jsou obrovské peníze. Já jenom chci říct, že samozřejmě vůbec nespochybňujeme to, že někde vlastně mají na Jipce ty těžké případy s koronavirem, jsou to určité takové oblasti, které můžou být i podfinancovány různě, protože v minulosti se tam různě škrtalo, že jo, personál a tak dále. No takže ti lidé to samozřejmě sotva stíhají. No a pak se diví, že prostě není tady cesta na konci tunelu, vakcíny nejsou, a když jsou, tak jsou nebezpečné, no a nechaj, prostě se v tom takhle musí plácat. No. Moniko, já jsem se chtěla zeptat, to je takový problém právě dotace na lůžkách. Tady u nás, teď jsem ti říkala, jaké jsou tam rozdíly finanční. Chtěla jsem se zeptat, jestli v Itálii máte podobný problém. Tak já nevím, jak je to jinak placený, teda přesně ty peníze. Já jsem to samozřejmě na českém portálu viděla. Ano. Tam jsem vím přesně, o čem mluvíš. Tady jsem to neviděla, ale samozřejmě to funguje podle jednoho schématu, tohle to všechno. Ano. Tohle to je svázaný, ten systém je stejný, s tím, že samozřejmě potom záleží i jako kde. Jo? Protože to není vůbec stejný, je nemocnice a nemocnice. Je kraj a kraj a město a město, funguje to různě. Vím, že třeba zrovna tady o jedné nemocnici, která je celá předělaná vlastně na lůžka na covid a funguje tam akorát ta, jak se tomu říká, první pomoc a tam je taková jedna hala, která je udělaná prostě podle amerického systému, že tam máš prostě lůžka na chodbě a mezi tím prostě akorát plentu a lidi tam prostě ležejí a tam se děje, co se děje a chodí tam všichni a takže ti, co nemají teda ten covid, takže jako i tady se odsouvají operace, všechno prostě
Záleží ale hodně teda na těch regionech, protože tady třeba region Veneto je nejlepší ze všech regionů, který si sami jakoby tu vlastně sféru toho zdravotnictví administrují, takže mají nejlepší podmínky a nejvíce investic, potom Lombardie, no ale samozřejmě jako jsou situace, kdy, který zatíží kohokoliv. Mm-hmm. My tady máme hovor. Když tak ho teda vezmeme, ale teda jenom krátce, aby jsme teda mohli... Mm-hmm, máme 9 minut. Tak, slyšíme se, Svobodné rádio. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Jsem ráda, že děláte takový pořady, že se dozvíme, co se děje v Itálii. A mám jeden dotaz a jednu informaci, jestli můžu? Ano, můžete, ale prosím rychle. Tak, jeden dotaz byl, jak zvládá pan Matteo Salvini vlastně tady ty soudy a to vlastně, že na něho dělají takový hon, jak na čarodějnici. To je jeden dotaz. A druhá potom informace k tomu té britské mutaci toho koronaviru. Já musím říct, že jsem se celkem smála, když tady prostě zavírali hranice, protože podle britských vědců už prosinci z Británii tu novou mutaci mělo ve Velké Británii 2/3 lidí, co měli koronaviru. Mm-hmm. A vlastně oni spočítali podle toho matematici zpětně, že ta nová mutace se objevila ve Velké Británii již v září. Mm-hmm. Takže v podstatě zavírat hranici prosinci, když už 2/3 lidí to tam měli, jako ti, co měli ten koronavirus, bylo v podstatě k ničemu. To bylo jasné, že je to všude, po celé Evropě roztahané. Jasně. Tak a já vás třeba všichni zdravím, já položím a budu poslouchat. Ano, dobře, děkujeme. Ano, nashledanou. A děkujeme za dotaz. Moniko. No ano, co se týče těch soudů, tak samozřejmě Salvini to nemá jednoduchý v tom životě, protože vlastně tam je organizovaný vlastně takový, jako skoro dá se říct, půjč proti němu, že jo? A on musí teda vlastně absolvovat tyhle ty absurdní soudy, samozřejmě jsou absurdní a co se týče třeba toho posledního soudu, kdy teda jsme mluvili o tom Gregoretti, o Gregoretti z Katánie, tak vlastně 28.1. Vlastně ty soudci přijeli do Říma za Contem, který teda měl vypovídat a tam musel samozřejmě podle pravdy vypovědět, že i on věděl a celá vlastně ta řídící složka vládní o tom, co se děje a jaký se dávají vlastně příkazy, takže samozřejmě to nešlo hodit na Salviniho, že on by zneužil své pravomoci a nenechal vystoupit migráčky, jenom prostě, že se to rozhodl on, tak to opravdu nefunguje. Celá ta vládní mašinérie byla informovaná o těchto krocích a souhlasila s nimi, nehledě na to, že mnozí se dokonce na svých sociálních sítích chlubili, jak jsou prostě fakt neústupní a jak to takhle pěkně zablokovali a tak dále. Takže samozřejmě ty soudy jsou velká ztráta času, velká ztráta peněz, ale samozřejmě není tady možnost někoho odsoudit za něco, co neudělal. Naopak by měl dostat medaily za to, co udělal, protože to bylo v zájmu lidu a státu. A jede dál, bude další soud, samozřejmě s neziskovkovou lodí Open Arms, to už začalo, to už se projednává. Takže je to opravdu stresující a znepříjemňující, ale je to tak strašně moc absurdní, že je to jak prostě zlobivý dítko, když dělá nějaký na schvály tato vláda, co tady byla. Ano, tak vláda jako orgán nemůže si tam každý dělat, co chce a je s podivem, že ten soudce to takhle pojal a že vlastně vyslýchá jednotlivé členy vlády. Je to podle mě nesmysl. Ještě dodám, jestli můžu, ta absurdita každým dnem roste.
speciálně teď, co se týká té španělské neziskovkové lodě Open Arms, ano. Protože se přidala ještě jako žalobce starostka Barcelony. Ano, to jsme probírali minule, ano. Která opravdu je absurdní. Jako to je absurdita největšího kalibru. Mhm. Ano, nejhorší je, že těm neziskovkám, že de facto plynou peníze ze státní kasy a oni pak se podílejí na rozkladné činnosti státu. My to tady cítíme taky, to je prostě ta nepolitická politika. Jak někdo se domnívá, že je to přínosem, tak teda to přínosem není, pakliže neziskový sektor se chová politicky a ovlivňuje politické dění ve státu takovouto formou, nehledě na to, že tam vlastně jsou ještě peníze z různých fondů. A to je de facto, bych to kvalifikovala jako vytváření páté kolony a vměšování do záležitostí cizího státu. No a teď tady my si tady povídáme a další neziskovková loď Ocean Viking na palubě vlastně sebrala včera, to je zpráva ze včerejška, nejdříve 121 migrantů a k tomu ještě dalších 116 migrantů, takže vesele dále a dále, ano. Se vozí, neziskovkáři konají a pašeráci vydělávají. Ano. Italové sedí doma, nesmí si dát večeři v restauraci a nedostávají žádný peníze. A jsou pokutováni, pakliže nedodrží tyto nesmyslné nařízení, kterými je vláda udržuje de facto ve fatální nečinnosti a hlavně chudobě. Já bych chtěl říct, že samozřejmě je to tady jasné, že Italové jsou na tom podstatně hůř než my tady Češi, protože když by člověk četl jenom náš tisk nebo takové ty názory, tak bychom si mohli mít iluzi, že u nás je to to nejhorší, ale ta Itálie je na tom daleko hůř, takže já si myslím, že tam skutečně je to problém a je to vidět, že ty lidi jsou víc probuzení. Ono je to, Martine, také samozřejmě záleží na té sociální vrstvě. Ano, to je pravda. Tam jsou v Itálii tak stejně jako u nás neustále rozevírány nůžky, ale tam ti lidé skutečně si hodně, hodně drcají o zem, i když u nás ta situace se pozor zhoršuje. Ono to propouštění lidí, to všechno už tady začíná probíhat. A je lidé tak budou opravdu v zoufalých situacích. Víme, že globální chudnutí je tady nastartované a pakliže se to dotýká rodin, kde jsou malé děti nebo samoživitelek, tak je to už opravdu naprostá tragédie. My máme minutu do konce vysílání, jinak vás zvou, vážení posluchači, na pořad od 19 hodin poběží vysílání ze studia Berlin se Zdenkem Chytrou, který bude dneska mluvit o velkém resetu, nenechte si to ujít. Já jsem chtěla moc poděkovat Monice za čas, který tady s námi strávila. Moniko, já doufám, že toho času bude víc, já už jsem na to upozorňovala, ale máme pro vás, vážení posluchači, takové překvapení. Já bych možná až příští týden to úplně otevřela, ale opravdu Monika tady bude u nás vysílat a uslyšíte ji ještě mnohem víc, než jste slyšeli dosud. Tak já doufám, že si na to Monika udělá čas, protože to myslím, že určitě je to velice dobrá věc. A já doufám, že v tom našem týmu, že se jí bude líbit. Tak to jsem prozradila už hodně. Moniko, za týden se na tebe těším. Ano. A jinak děkuju moc, měj se moc fajn, vážení posluchači také, ať se vám dobře daří. A těšíme se za týden. Naslyšenou. Hezký večer a poslouchejte Zdenka a hlavně teda taky by vás ty informace, které přednese, měly vybudit k činům. To je potřeba. A my vám přejeme hezký večer. Naslyšenou. Naslyšenou. Naslyšenou.